Ahoj, jsme Hardcore Liberec, jsme tady zpátky s novou kapelou. Novanera. Budou tam s náma další. Madafaka. Uklid Marilyn. Bude tam Tombola. O. Tetování zadarmo. A. Vo basu piv. Vod Konráda. Tak tam přijď. Dobrých kamarádů, bude to zase vypečený mejdl, jako vždycky jste byli zvyklí. Těšíme se na vás, přijďte.